Zdravá, všichni tady Jacku Dáčeho vedá. Dneska si zahrajeme tady Watch Dogs, což je taková hackerská hra, myslím, že většina z vás ji asi už nejspíš zná, tak jo. A dneska si ji prostě zahrajeme, no. Vím, že existuje Watch Dogs 2, což je novější verze, tu mám taky, jo, not connected by se servilo, so to like, když tak mě připojte, no. Rychle. A nebo ne, ne, počkej to ne, skip, když tak udělám později. Tak jo, sem si dáme nudím, ještě jsem to vůbec tohoto hru nehrál, ale... chtěl jsem to, že ty Watch Dogs 2, ale to už mám bohužel dohranou. A tady mě ještě hodně ten příběh zajímal. Vím, že v poslední misi Watch Dogsu, tady toho, myslím, Aiden se jmenoval, ho můžete osvobodit z nějaký věznice v té Watch Dogs 2. Tyjo, 2 minuty, než se to načte, tak to je trochu doba. Ale začíná to dobře, krásně začíná. Dobře, nějaký kamery od obchodu. Čo to paní? To je nějaká taky hacker, hackerská, nebo prostě... hackovací holka. Tady je furt taky DevSec, jako je v té Watch Dogs 2. Jim. James Smith. Takže já se musím dostat sem tady tom počítači, tam je něco, co musím já dostat. Co musím já dostat a hacknout. I just reach out, pluck it from the sky, and it's mine. It's ours. Stay focused. You got a nasty security system. How much we got? Má docela ten systém dobrý, no. 30 seconds. God bless the rich and famous. We are the modern day magicians, siphoning bank accounts out of thin air. Can you hear yourself? Vypadá to na laptop, ne mobile device. Jo, mobile device. Jako, když tam mám. Hello, I think someone is hacking in. Ten červený tam, kdo hackoval, tak to jsme byli my, nebo to právě někdo, nějaký polda třeba, chtěl narušit nás, to úplně nevím. Ten alarm v pozadí je docela otravný. Jako hackování se nepředstavujte, že takový, prostě tam sedíte normálně nad černým displejem, když chcete někoho hacknout. A jsou tam prostě zelený písmo, prostě tam píšete jenom nějaký kory, furt jsou tam jenom nějaký zelený písmo, kam vůbec nic jiného. Damien, it's over. I'm disconnected. Co to povím nějak? Jo, teďka tam něco máme stáhnout. Maurice. Nebo co? Maurice. One of our contractors ran a search for the hackers in the Merlot job. You're assigned Aiden Pierce. Take him out. Hit the family if you need to. This guy's hacking days are done. Hit the family? Not a problem? Nope. I'll scare him good. You'll never hear from him again. Dobře, jedeme v autě, nebo ne? Obis of presence. Jasně, tak co máš pro nás, Ubisofte? Jedná se měsíců později. Takže tam byla nějaká hodinčka a po 11 měsících se nějaký hacker si už dokázal jako už zmizet nějak těm, nevím, prostě poldům nebo nevím, k něčemu. A jsem už znova po 11 měsících vrátil, aby tam udělal svoji práci. Hop, to jsem já tam vpravo nahoře, Aiden, to jsem já, asi teďka. Jo. Kdo dal ten order? Neví. Not a problem. No, trochu líto. Husky, I'm good. You'll never hear from him again.
What do you think, Maurice? Did you scare me? It was a job, man. I didn't know. Who was on the other end of the call? Give me a name. They never gave me a name. Yeah, I'll tell your name. Lena. Lena Pierce. Trochu brutální na začátek. Lidi plus 12, jo, plus 12, pokud vám, nebo plus 10, pokud já vím někde se, tak se to nedělejte, jo. Je 15, tak okej, okay, no. Plus 10, já jsem to psal asi na začátku už videa. These guys, I heard stories, man, they're like nothing you ever seen before. You gotta walk away from this, man. Some things you can't walk away please, from. Please! To jsou vzpomínky, myslím. Počí dál. To vypadá jako, že vypadá jako kamera, že bychom tě mohli hýbat už. Jo, teď už můžu. Co to? Aha, to jenom zmáška asi spoušť. Nechtěl, je chtěl jenom vylekat. Hop, pozor. Bečko, dobrý. Dobrý, to je trochu moc, dobrý, stačí. Asi jméno by nikdy neřekl. Ale slušná zbraň, teda mě se líbí. Jako, je to chytře vymyšlený. Dobře, minimapa je nalevo a baterka je ne, minimapa je napravo a baterka je vlevo, takže... A pop machine, hackně to. A fanta. Nebo co to je? Můžeš do toho šťouchnout, no. Nevadí. Tak jo, tady pokračujeme. Hack, to musíme hacknout, tak to hackneme. Já jsem Aiden Pierce, dobře. To je něco ještě, co bych mohl hacknout. Co to je? Chemical Decom. Tady ještě něco je. Yes. Dobře, takže asi jdem tu, jak se otvírají. A, dobře, protože do nich vejdem. Yo, Maurice! Yo, what's shaking, motherfucker? Where the hell you been? What? He's talking to me. I leave you for 2 minutes. Give me my bullets. I tossed them. But you said you'd kill him otherwise. I told you to hold on to them. Ой, графика слушна. Omlouvám se, to pokračuje. Jste měli mezeru, omlouvám se za to. Oh, you're kidding me. Let's clean this mess up. Stop admiring your work. Hey, that's cute and all, but I'm disappointed, Pierce. I mean, you failed to spot the nasty inter-gang drama I'm creating here. I don't like loose ends. Let's get him out of here. No, too late. Bottom of the eighth. Chicago's ahead. Game's almost over. We are out of time. Nice shot. Huh. Come on, you're not just a little interested in my phone call. All right, fine. Tell me about your phone call. Glad you asked. Okay, we got a bunch of dead bodies, right? We got 40,000 people above us. We need a distraction. I called the cops. You did? Oh, yeah. True story. So, cops arrive, and Maurice's little band of brothers arrive, and pop, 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 pop. Jordy, tell me you're joking. No, no, I called them too. Look, we get a messy altercation at the end of the game. You and I slip away undetected. You'll appreciate the plan tomorrow. Great. Punctual cops. I handle these guys. You grab Maurice, get him out of here. Maurice, what do I look like, a chauffeur? He's the shooter. Hello, mě se teďka napadlo ještě. Když tak, já tam nebudu dávat titulky, protože... Pokud je vám více jak 10, tak jsem si jistý, že budete aspoň něco umět anglicky, abyste to věděli sami. A op, op. Já jsem se skrčil, dobře. Takže, protože to plus 10, jako prostě tohleto, nemůžete se na to dívat, když jste ještě moc mladí. Tak jo. Ok, káčkem jako, vybač, že tak jedničce se to schováme. A press B, to bylo back, exit cover. Aha, ok, bečkem vyjdeme ven, to jsem, jo, ok. Tak kde? Potichu. Dobře, tam jenom mluví s druhým, takže kdybych jednou zabil. Tak op, op, op. On mě trochu viděl. Op, op. Dob, cože?
něco. Dobře, takže znovu, já jsem zmáčkl Bčko, přivadit k zvojice, by to už bylo byl už dole, ale okej, okay, tady to je zřejmě nějak trochu jinak, tak proceed to the cover, sneak past the police. Dobře. Wish they'd just play in their own backyard. Jdu dozadu, kámo, jdu dozadu. Jdu dozadu. Dívejte se. Jděte tam. Squad, we've got two bodies in the basement of May Stadium. Gangbangers. Copy, we're sending forensics. Secure your position for now. We're sending each level of stadium. Byl jsem slyšet? Nebo on byl slyšet, nebo ne? Počkej, jak to byl jízen? Bčkem? To je hustý. Počkej, toho už můžu rovnou střelit do hlavy. Do prčic! Squad, we've got two bodies in the basement of. Squad, we've got two bodies in. Já jsem dělal rachot. Já jsem rachot. Já jsem rachot. Tuku se do toho barelu. To byla chyba. Tak, pojď. Pojď. No, vylez na auto. Teďka pomalu dolů. Dobrý. Dobrý, teď jsem to povedl, dobrý. A teď mám střely, aha, já jsem se doplnil střely z těch strážníků. Dobrý, tak jo, teďka tady tím běháme, dobře, jako v Assassin's Creed. RTčkem. Tady co? Tady co? Hold or press? Dobře, no, Bčkem se tady leze. To aktivuje ten profiler. Úplně nechápu, co dělá X-ko. Dobře, či... Ha! Tam oni se vyknout, tak kamera tady. Potom kamera tamhle. Potom kamera tady. Kamera tamhle. A tady mám něco hacknout. Tak jo, už můžu dovnitř. Jo, můžu. Dobrý, úžasný. Tak jo. Bohužel tady není žádný X-ray vision. Op, co to? Aha, můžu to dělat samý. He's not moving unless I give him a reason. Electronic parts. Dobrý. Harder be to open. Jo tak! Use your craft is selected. Ne. Dobrý, hold to open the spinning wheel. Ok, tak jo, teďka co? Lure. Tak a teďka co? Hold. Tam to musím hodit. Dobře. Tak. Co přilepí? Dobrý. Není tam někdo nahoře? Chci se na druhou stranu. Tak a teďka. Nechci se. Hop, pojď. 49 let, tak ten dobře hádám, že neuvidí. Ale pojď. Dobrý. Jezdíš ty schody? Jedou? Ty schody jsou rozbitý, to je nefér. Co chtěl svíst? Když jsem tu? A? Hey you, sir. Tady připomínám, jestli z Watch Dogs jedni, z Watch Dogs dvojky, protože tam jsem, když jsem byl někde tamhle, a teď někoho musíme hacknout, když jsem byl tamhle někde a díval jsem se vedle, jestli to tam je všechno. A teď jsem udělal takovou misi. Co teďka?
Something tells me if we run you shit stains through the system, we're coming to play. I need to see ID. Dobře, tak jo, takže vykraftím zase tu. Tak to je můj telefon, dobře. To je telefon. Tak vykraftím to, nemůžu to vykraftit, to už jasný. Lur. Nemám žádný, takže... Schovej se, schovej se. That we can definitely use. Man, this is messed up. We got right. Just keep quiet a minute. You have that right. Ne, já jsem zvyklý, že tady tím hackujeme. Dobře, tak teda fakt nevím. Ta kamera tam je nějaká. Ale fakt jinak vůbec nevím, co bych tady mohl udělat. Ale je to 360. Takže zoom. Můžeme si ho vyfotit. Nemůžeme si ho vyfotit, tady tomu je kolik. 33 rok mladší a tomu je kolik. 24, ten je nejmladší. Tak, jako zvačok z jedničky můžeme, jako zvačok z dvojky, tady můžeme vypnout proud, což ale nevím jak. A nebo? Já se prostě tam musím problížit. Jak se schovává zbraně? Nevadí, já se tam problížím, tak jsem tam. Jo, a tady jsem mluvil, že jsem byl, něco takového tady bylo. Co musím udělat? Čus, Poldo, 56, docela starý, 29, dobře. Fine and hack. Fine and hack guard with access code. Ok, kdo má access code? Vy? Máte vy access code? Jak hackujem? Xcam tady? Tady Xcam normálně, aha, ok. Stadium Network, což je tady? Jo. O. Oh. Weapon wheel. O, oh, tady je prompt. Husitý. Tak jo, 3, 2, 1. To je ono. Co teď? Create a blackout. Dobře, to už mám. Blackout už mám. Tam vidím helikoptéru venku. No. Co je teď, když je blackout? Skoč to, bečkem, jo. Tak to je hustý, že to je s bečkem je free run. Omlouvám se za to malinké přerušení. Musíme vyjít sem do téhle místnosti. Not available, dobře, tak tady akorát budu chodit, nikdo si mě asi nevšimne. Nebo zaběhnout? Ne, nemůžu se zaběhnout. OK, a bačkem zasrčíme zbraň. Musím se dostat ven, klidě pijde, úplně v pohodě. Byl jsem pursuit, dobře. Policie se podezřívá, takže já musím kam? Už je tu proud. Můžu sem, ne, tak kde to je? No to je asi za rohem? Ne, tady vevnitř, ne? Co tady vevnitř? Tak, tady je autíčko. Hele, to připomíná GTAčko zase. Jasně, handbrake, look behind you, Ačko se, aby se díval za sebou. O, oh, tak to je, tak to co je, to řeknu, tyjo, Ačko, aby se díval za sebe, tyjo. Dobře, Bčko na drift, tak to si zvyknu, tady tím se mění kamera, jo, i first person, dobrý. Já Bčkem se standardně můžu schovávat v autě. Hustý, tak jo, tak já odjedu. Navy the police, the search is here, yeah. Dobře, takže musím, takže pomalu vyjdu. Oh, sakra, viděli mě? Dobře, ale počkejte, já chci měnit kameru. Ne? To mě překáží, tyjo.
Ježíš, prostě mi dejte pokoj, jak si... Prostě mi dejte pokoj, jak si odjet, protože... Co se stalo? Jo, počkat! Jedno auto bylo zničený? Já tu nejsem, já... Ježíš, vypni motor. Tak. Tak, tak, a teďka se rozjedu, než mě zabijou ještě. Aha. Jo. Yeah. Jasně, no. Tak, prosím. Znovu. Tak jo, jsme zase tady. Escape the stadium, leave police search area. Dobře, ale pokud mě neuvidějí, tak, tak mě ani nebudou honit, takže... Nepočkej, dokud nevlezu do auta, tak mě honit nebudou. Takže teďka budu tady chodit, protože... Nikdo tady jiný neběhá, ale přitom tady běhali všichni, takže bych nebyl nějak podezřelej. Tyjo, ta bouřka je tak opravdová. Prý, podle pryč. Ještě mám vyjedu ven, pojď, jeď. Jo, už jste mi to ukazovali, Sakra, ty, já se to poškrábu ještě. Já nechci tu hudbu. No, pojď, že by to tentokrát bylo, bez aby mě honila. To bylo dobrý, kdyby mě tentokrát nehonila. Ale kdybych nenabodala přímo před ní. A kde všude hledaj? Já nevím, kde všude hledaj. Takže já si sem zajedu jen tak. Možná už policii unikám. Leva, ne, vpravá. Už blízko. Nevidí mě. To je dobrý. Ty policie snad vědí přesně, kde jsem. Nebo kde je ta search area? O, to je velká mapa. Kde je ta search area? Protože ty policie nemůžou vidět přesně, kde jsem, aby jeli furt jenom kolem mě. Protože kde jsem byl já vůbec? Tady jsem já. A policie mi to neukazuje na mapě. Hele, ale oni vědí, že jsem někde tady. Hop, on si mě všiml lehce. Hopla, tak to ne, to nechci. To vůbec nechci, ne, neviděl jsi mě. To nechci. Pojď, dejte pokoj. Tady jsem v pohodě. Co je to blízko, mám u mě tušení, takže já půjdu sem dozadu úplně. Tak to jako nevyleze takový schůdek, ty o tom musím zvláčit Bčko, jo. Tak jo, a tady vzadu začni... Ty, já jsem chtěl pokračovat doleva, ale to tady je zeď, on je tady zeď. Tak jo, tady... Je tam někdo? Když tady projedu jen tak, tak to se mi někdo všimne. Ty, ale tady je taková slepá oblička dvojitá. To se teď nemám jak dostat. Co kdybych prostě odkráčel pěšky? Tady doprava, no ale tam je policie taky další, tam je další policie. A to nechceť mě vidí. Takže rychle, hop. Dobrý. Tak jo, pomalu budu odsaď odcházet. Lift, no. Aha, takhle jenom málo to už můžu ovládnout, já to chci dolů teda. Tak nic, no.
A nemá nějakou takovou nevydržitelnou staminu. To má jako úplně celou staminu. To se neunaví nikdy. Tak já nevím úplně, jak se to má jako udělat, jak se má vlastně dostat člověk pryč. Ale já myslím, že tady to jede ze způsobů. By to mohlo být, ne? Hele, ale už jsem skoro úplně pryč. Co to je? Co to je to X-ko? Klikne X-ko dělat vlastně co? Takový scan, to takový ten scan, ne? Co tam nahoře je všechno? Ona se dívá do satelitu. Dobře, ale docela vysoko skáče. Hele, ale jak to, že jdu sem? To je nefér. To nemůžu vidět, že jsem já tady. Že by to udělal ten telefon, jak jsem ho zapol? Ne. Proč to sklo? Ne, tady nefunguje. Tady nefunguje, že se člověk může vylíst, jaký strany chce. Ale mám pocit, že se snaží dostat sem dozadu, ne? Dobře, tak já teda nechci používat vůbec žádný síťový hackování, protože mě podle CTOS najdou. Nebo CTOS, já mám pocit, jako to z dvojky, že je to nějaký síť, kterou se ovládá všechno v podstatě. Neříkejte, že jedu sem. Nejdou tudy, jedou tudy. Sakra. O, doprčic. A doprčic. To ne. Nevím přesně, co dělat. Tady přeběhnu. Nebo rovnou autem. Beru auto a jedu prostě. Jeď. Teďka už jedu pryč. Já už vidím to kolečko, z kterého se musím dostat ven. Konečně, tyjo. Tyjo, svou dobu se tady stačí uniknout policii. To už bylo taková travá. Pojď. Aleluja. Je to blízko, takže tam doběhnu teďka jenom rychle. Pojď. Konečně to po taky dlouhý době jsem se dokázal dostat ven. Burst, jako zničí. Au. Dobře, a kudy jsem? Tady nějaká ulička, myslím. Co to? At any time you can press, you open your world map A to place a GPS marker, view objective. Fast travel, to je na hideout, dobře. Fakt úplně anytime, když mě honí policie, tak bych to, třeba ten fast travel dokázal, protože ve dvojice to už nejde. Když mě honí policie, dobře, takže myslím, že tady, hádám, že tady poskrch nahoru. Sorry, omlouvám se. Máš něco? Nemáš nic, bože, nemáš žádnou kreditku. Jej, konečně to mám, tyjo, po tak dlouhý době, asi čtvrt hodin jsem tady prchal, což je... Což je pro mě hrozně moc, nevím proč, ale hrozně mi to trvalo teda, tady to prchání. Jo. Protože si hraju na laptopu. He's coming, right? Not like last time. Jackson, I did invite him. It's been so long. Are you sure you called the right number? No. Honey. Your uncle's a different kind of person. Počkej, já jsem jeho uncle. Ježiš, já jsem jeho srejda, takže... Myslím. Jak bych takhle poslouchal prostě jeden...
úplně trapný a zbytečný rozhovor mezi mámou a synem, tak to asi budu jeho ankle, já? Nebo ankle, počkat. Ankle je strejda, že jo? Ankle je strejda, ano. Dobře, tam máme, tam si můžeme zase odpočinout. Open your skills tree, dobře. Tady je skills tree ještě, jo. Á, jo tohle. Jo, tak to je ve Watch Dogs 2, akorát tam je toho asi dvakrát tolik určitě toho tam je. Pretix open close gate garage doors. Dobře, hold to open or close. Dobře, počkat, mě by se jímalo všechno odsaď. Takže... Tohle je co? Hot Razor Level City Blockers. Jo, aha, dobře. Potom How to Open City Bridges. Wow, to jsou i mosty, tak to je hustý. A já můžu otvírat heknutím. Policie tam zastaví, což je dobrý. Tam jsou nějaký... ty explozy jsou hustý. Dobře, Start Open Your Wall World. Driving, jo, tak tady to je ještě rozlišený, já jsem si říkal, že mi to přijde nějak málo. Dobře, no. A tak... Jsem bottom of the eight. Tak já nevím, když skončí jako jedna mise, pokračuje druhá. Mission complete, dobře. Tak jo lidi, tak to bude pro tady to video všechno, jestli vám líbilo. Tak dejte prosím like a jestli chcete když tak pokračování, tak napište samozřejmě do komentářů a... Uvidíme se u dalšího videa. Ahoj! Čau.